toho, co jsme na špičáku objevili, co si myslíme, že by se měl zlepšit a co by tam přispělo k zvýšení kvality života. Tato ta práce, která se dneska tady veřejně projednává, takže to, že tady máme teď nějaké návrhy, tak vlastní realizaci je ještě trošku delší cesta. Tohle to je prvotní urbanistická studie, která měla dát nějaké mantinely a zjistit vůbec na tom sídlišti, kde je udělat a jakým způsobem. Takže po tom dnešním veřejném projednání ještě čekáme od vás nějaké si náměty a připomínky, které by se do studie daly ještě zapracovat. A pak by bylo finále, které bude schváleno a pak bude podkladem pro další projektové dokumentace. Takže já nebudu zdržovat, přijám slovo kolegovi, který vás provede vlastně prezentaci toho projektu. Jo, dobrý den, tak já navazuju, budu pokračovat tím, jak jsme, než přijdeme k těm vlastním návrhům, tak pár slov k tomu, jak ta práce probíhala, na čem jsme stavili, s pokusem se dejít rychleji a my jsme došli k tomu, co vás zajímá, což tak nějak tušíme vzhledem pro dotazníku a podobně. Prosím vás, mohli byste se představit? Představím se, dobrý, já jsem Martin Varel, jsem z firmy Cityplan a pracujeme na této regeneraci společně s kolegou a ještě dalšími kolegy, kteří zpracovali například dotazníkové šetření, které proběhlo a vlastně pracujeme na tom, řekněme, od podzima, v listopadu, vidíte, jsme tady byli poprvé, dělali jsme si nějaké fotografie, dostali jsme nějakou podkladovou dokumentaci, která už probíhala na sídlišti, už víte, že některé ty stavby byly realizované, těch parkovišť, a mezi ty další podklady patří třeba územní plán, který samozřejmě musel být svým souladu, existuje taky strategický platný plán města Česká Lípa, nicméně nevycházejí pro tu naši práci, z těchto poprvé nějaké zásadní informace. Samozřejmě na to území má nějaké hranice, navazuje na něj ten přírodní složka, navazují tady plochy jako budoucího rozvoje, kde jsou zpracovávají studie, takže je tam určitá návaznost na to okolí, nicméně celé to vlastní území toho sídliště je jedna homogenní v podstatě plocha, kde ještě směr, která vlastně je stabilizovaná, se dá říct, neočekávají se nějaké změny v té struktuře bourání domů nebo nové domy nebo podobně, ale s výjimkou, řekněme, těch nárazníkových zón, což je tady v tom místě vlastně ta plocha pro tu vybavenost občanskou, což je samozřejmě tady hodně logicky v tom místě toho přechodu těch území. Ještě tady pak upozorním na to, že tady vidíme stopu těch cyklostezek, vidíme tady dopravu MHD a polohu navrhovaných garáž kapacitních jako parkovacích domů pro to území. Tady ten obrázek jsme tady měli dlouho, než jsme začali, takže tam jsou tam ty pozitivní hodnoty. Na tom sídlišti třeba se dá říct, že to je ta blízkost té přírody. Ty průhledy vlastně jsou určitou hodnotou urbanistickou v tom městě. Tady je takový jako opravdu jednoduchý zase výkres z těch analýz, taky to není žádný návrh, je to ta analytická část, ta nudná, kde my jsme se s tím smyslem seznamovali. A vlastně, co z toho vyšlo zajímavé, jsou vlastně některé potenciality do budoucna, řekněme, toho prostředí. To je tady těma modrýma barvama, je to velká plocha, kde by se mohlo nacházet v budoucnu, řekněme, nějaká vybavenost občanská. Vím, že tam byl záměr na McDonald's, teď to asi bude jinak, ale je to prostě relativně kapacitní místo. Je tady druhý místo, který jsme si vytipovali jako vhodný, jediný nebo nejvíc takový, který se nabízí, řekněme, pro to využití na parkovací dům, ale jakoby dvoupatrový, ještě se k tomu blíž dostanu. A místo, kde by mohl být doplněný bytový dům. Zeleně je tam ta struktura těch prostranství propojená těmi hlavními dopravními pěšími tahy. Jsou tady ty hřiště, které víme, že v tom území jsou. A jsou to pro nás důležité informace, protože jsou to místa, které jsou nepředpočitelné a hodnotné.
ještě znova tady jsou ty parkovací do toho územního plánu. Vidíte, že třeba někdy jsou umístěny možná nevhodně vzhledem k těm krajinným hodnotám v tom území. Tady máme podlažnost, tak to je známý, většina těch domů má 8 podlaží, některé jsou vyšší, pak jsou tam nižší domy. Ukazuju to možná proto, že tady pak v tomhle následujícím schématu zase vidíme jakousi bilanci těch parkovacích míst v přepočtu na ten jeden byt v těch jednotlivých domech. Takže vidíte, to značení, ty domy jsou teda těma barvičkama v tomhle tom, ty bytové domy, a jaksi červená značí tu nejhorší situaci, kde těch vyparkovacích stání v tom dosahu jakoby vlastním toho domu málo. Ta světle a tmavě zelená je vlastně na tom nejlépe, tam vidíte, že to vychází víc jak, nebo na jedno auto jeden byt nebo i víc. Tady v těch červených částech je to málo, samozřejmě zase to logicky v těch místech, kde je toho místa málo, kde jsou ty školky, tak i v místech, kde jsme uprostřed toho vlastního sídliště, takže tam není tolik prostranství na ty doplňovací parkovací stání na kraji, a taky v těch místech, kde ty domy jsou převýšené na těch 12 pater a kde prostě to místo se najít nedá téměř. Tady máme ještě naši zase další vlastní analýzu, dostanej návrh, je to zeleně, takže ta analýza toho, kde jsme si vytipovali místa, které by byly vhodné pro nějaké to parkování. Měli jsme představu využít terén na nějaké etážové parkování, které by vlastně fungovalo v tom režimu, jaký dneska je. Akorát by šlo vlastně hodně doplnit dvou přízemek nebo suterén, řekněme, s nějakým vjezdem. Takže třeba tady v těch místech by se dalo vlastně, je to takový rozdíl úrovní, že by se tam vešlo to parkování jakoby suterén, přízemku, podzemí i nad tím. Ale jakoby je to čistě naše studijní taková práce tady. A nemá vztah k tomu návrhu. To už návrhu má vztah trochu tohle místa, aby se to dobře mohlo ani to moc dobře vidět, ani to vidět moc jen, že je to místo toho domu služeb, víte. A je to vlastně jediné místo, kde si dovedeme představit, že by se to parkování dalo realizovat relativně možná s nějakou ekonomickou pozitivní bilancí, kdyby to přízemí bylo parkování a na to patra by se zajištělo z stávající cesty, co vede nahoře. Byl pro ještě, co se týká analýzy nebo těch vlastně podkladů pro tu naši práci, byl ten zpracovaný vaším oběžníkem vydaný dotazníkový šetření, který nám zodpovědělo 14 respondentů nebo rodin a bytů, což je teda vlastně což je asi procento té celkové těch obyvatel. Ten výsledek jako nepřinesl nic zásadně překvapivého. Možná je dobrý se podívat na tu tabulku, která zobrazuje jakýsi investiční priority, jak ty jednotliví obyvatelé, možná vy často vidí to, co je nejvíc pálí, do čeho by jaksi nejlépe bylo investovat. Takže tady je to pořadí. Očekávali jsme samozřejmě ty komunikace, stav těch chodníků a samozřejmě ty parkovací místa, které jsou dostateční. Ono to potom koresponduje vlastně s tím úplně posledním kliveškem, kde tady se jmenuje nevýhody, a tam vlastně vidíte, že přesně to, do čeho ty lidé říkají, že by se měl investovat, tak je hned první nevýhoda. Takže to je taková zpětná vazba, že opravdu to parkování a ten špatný stav cest ty obyvatele pálí na tom sídlišti. Takže si myslíme, že tím, že tam se pokusíme ty cesty opravit a navrhnout tam nová parkovací místa, takže je to správná cesta. No a teď jsme před tou návrhovou částí, já půjdu rovnou na to, co teda jsme v tom našem výsledném výkrese představili nebo zobrazili. Tadyhle to jsou jenom zase schémata, které tu zjednodušeně ukazují, co je s předmětem, vlastním předmětem toho jako návrhu. Takže začínáme na té silnici a tak máme červeně zobrazené místa, kde navrhujeme nové dopravní propojení. A žlutě pak jsou ty místa na těch komunikacích, které jsou tím naším návrhem buď zcela vyloučena, anebo umožněna v režimu vlastně jenom pro dopravní obsluhu. Tudíž ne jako v místech pro parkování těch obyvatel.
Takže tady asi je... A možná tohle je potřeba dál komentovat, tady vidíte ty změny, které těch míst, kterých se týkají, a ono, to, na to dojdeme v těch jednotlivých výřezech. Vlastně z toho plyne to, že v tom území, speciálně v tom v středu kolem toho domu služeb, jak my pro tu motorovou dopravu zcela vylučujeme, ten dům je navržen tak, že ho lze obsluhovat a je tam dostatek místa z těch tří stran z vnějšku směrem do toho sídliště. Prostě jsem přesvědčený o tom, že ty automobily nemají projíždět, tak má být vyhrazeny prostě pro pěší. Tady máme ještě další takové, nevím, jestli to je dobře srozumitelné schémátko obrázek, kde zobrazujeme na té levé straně ten dnešní stav, typický profil komunikací před tím domem. Kdy se běhne po schodech a v podstatě okamžitě se člověk dostane do jízdního pruhu a naproti je, řekněme, ještě tady nějaká místo, kde může být parkování, ale nechybí chodník, ano, takže to je místo, které se opakuje minimálně v těchto pěti místech, kde ho nějak se snažíme tím návrhem řešit. Tady vidíte jako ten typický zase profil té změny, že se běhne po schodech a neběhne občas přímo pod kola, ale je tam nějaký prostor na chození a pak komunikace, v lepším případě jednosměrná nebo dvousměrná parkování. Takže to jsou takové, jako, řekněme, jedna typická situace, která se nám tam opakuje všude. Snažili jsme se taky doplňovat aspoň na papíře tu zeleň, která vlastně často by ideálně měla vlastně sledovat takové ty pohledové nebo nějaké kompoziční osy a podporovat ty učitelnost toho území a přehlednost, nějakou orientaci v tom území. Druhý takový tady z tohoto schématu patrný návrh je ta cyklodoprava, kterou vidíte, že my tady jako navazujeme vlastně na ten územní plán, kde ten územní plán to vlastně sám vyžaduje. Doplňujeme tady vlastně pokračování dovnitř toho sídliště. No a pro nějakou přidanou hodnotu jsme se rozhodli to zokruhovat. V podstatě to probíhá, že vlastně je to jakási představa té cyklodopravy v separovaných trasách mimo tu dopravu silniční, s výjimkou samozřejmě míst, kde tu silnici přechází. Ještě tady vnímám jako jednu takovou jednotlivost vlastně propojení sídliště a gymnázia, které vlastně v současné době vidíte, to máme zobrazený na ortosnímku takhle, tady je ta Žitavská ulice a vlastně jediný přechod pro chodce v této části dole. Tady jsou zastávky autobusů, které jsou taky nemají vlastně napojený ten žádný přechod pro chodce. Ta zastávka bezprostředně u té školy nemá žádné nástupní plochu pro ty chodce, tam chybí úplně jako jakýsi chodník nebo nějaká spevněná plocha, která by ty školáky teda tam poskytla jakýsi základní komfort. Takže tady vidíme určitý nedostatek, jako, který pak jako v tom výkresu řešíme obdobně jako je to v těch dalších místech, možná je to tady takové hodně markantní. Ještě možná bych chtěl zmínit, že ten výkres, pokud byste ho prohlíželi, ten hlavní obsahuje řadu čísliček, jsou tam jakoby ty nové zásahy, které my navrhujeme, jsou utaženy červenou linií, takže i podle toho je vidět to, co jakoby tam do toho území navrhujeme jako novou stavbu nebo úpravu. A to číselné značení jsou vlastně jednotlivé stavební objekty. Je tam dohromady asi 150 a jsou to jako, je to členěno na tu zeleň, to jsou ty SK, stromořadí z pravidla. To jsou jako ty plochy pro ty pěší a jsou nějaké změny využití. Takže tyhle ty stavební objekty jsou rozepsané, vlastně to je jako jakýsi nástroj na to, jakým způsobem vypadat v budoucnu. Jsem mohl rozhodovat o těch jednotlivých jednotlivostech toho vlastního projektu, který předkládám. No a tady už pak se dostaneme konečně k těm jednotlivým výřezům nebo k těm lokalitám.
Tady jsou přehled popsané, je to asi 14 míst v celém tom sídlišti. Vidíte, že některé místa tam jako nemáme, na těch podrobných výkresech jsou zase výřezek, jsou součástí toho hlavního výkresu. Takže to jsou ty jakoby, taková ta epicentra kolem těch jednotlivých domů, kde to vidíme jako, že ty jednotlivé stavební objekty na sebe vážou a má to logiku to řešit v území pohromadě. Takže po pořadě od severo-západu to jsou tato místa. Takže tady je ta Zhořelecká, kde jak jsem tvrdil, teda je tou červenou linií to nové. Zelené plochy představují jako místa, kde navrhujeme obnovu toho území, a to tím způsobem, že ty hřiště nebo chodníky nebo pískoviště, které dneska jako nefungují, navrhujeme vlastně k zatravnění nebo k regeneraci tímhle směrem. Červeně je tady vidět ta cyklostezka, která tady končí a navazovala by na cyklotrasu, která už tam vlastně dneska je značená, i pěší turistická trasa tady nahoru na Špičáku Lužickou ulicí. Takže tady ty změny nejsou zase koncepčně až tak zásadní, jenom se snažíme tohleto místo ponechat jako zelené, toto koncentrujeme s těma parkovacíma stáními,